Pochválen buď Pán Ježíš Kristus, až na věky věku. Amen. Drazí přátelé, modlitebníci, podporovatelé, tento blog bude trošku netradiční, nebude písemný, ale rozhodla jsem se vám následující informace nahrát. Blog, tato nahrávka, ke které se docela dost dlouho chystám, a sice vám shrnout 2 základní informace. A sice informace pro ty z vás, kteří si myslíte, máte podezření, anebo dokonce i víte, že váš dům bude zároveň útulkem, anebo třeba vaše chalupa, chata. A potom další bod budou informace pro ty, kteří poputujete na útulky, abyste v nich se svými rodinami, anebo třeba i žel sami nalezli bezpečí. Tak začneme teda tím bodem B, a sice pro ty z vás, kteří si myslíte, že poputujete na útulky do bezpečí, což bude tedy většina z vás. Jak víte, včerejší den, 1. říjen, byl opravdu de facto přelomový, protože do té doby jsme měli ještě takovou nějakou jistotu, že máme pořád ještě čas na přípravu. Od dneška už to říct nemůžeme, protože víme, že boží tresty udeří tak náhle, že jednoduše ráno, večer půjdeme spát, pokoj v klidu, a ráno se probudíme a bude všechno jinak. Takže přesně takhle to bude. Proč je to vlastně tento předěl? No samozřejmě synodální synoda, která ve Vatikánu začíná už pozítří ve středu 4. října a končí 29. října, kdy už snad nikdo nebude moc říct, že to, co se z Vatikánu line, má ještě co dělat s církví Pána Ježíše Krista, který bude už s konečnou platností církev vyhnán a zapomenut. No, to samozřejmě vyvolá obrovské boží tresty, na které jsme upozorňováni. Vemte si, když 2019 byla ta satanská amazonská synoda, co to vyvolalo? No jistě, umožnilo jim to pandemii covidu. Samozřejmě, že to byla ta rozbuška, ta duchovní rozbuška. Takže teď k těm informacím. Co platí pro nás, pro všechny, ať útulkáře, prostě pro všechny. Máme mít zásoby na 3 měsíce. To znamená balená voda, trvanlivé potraviny, hygienické potřeby, léky, které chcete, abyste měli doma. Takže balená voda, to je jasné, že v PET lahvích. Trvanlivé potraviny, jaké? Často se na mě s tím obracíte. No určitě luštěniny, které jsou výborné, protože mnohdy se jenom namočí do vody, když třeba nebudete možnost mít to zrovna si zapálit v kamnech, anebo ta kamna vůbec ani mít nebudete. Třeba taková čočka, cokoliv, hrách, fazole se dají jíst, jenom je namočíte do vody. Samozřejmě z nich potom můžeme udělat polívku, kaši, existují i čočkové karbanátky a podobně. Koření, nezapomeňte na koření. Určitě těstoviny, určitě vločky, zase dají se na slano, na sladko, na kaši, dají se z nich právě i karbanátky připravovat, když do toho dáte trošku zeleniny, zamícháte a osolíte a kořeníte. Určitě trvanlivé mléko krabicové, které plnotučné, které vydrží třeba 2 roky.
Co dál? Třeba čaj, určitě čaj. My teda určitě i kávu. Pán Ježíš v Johnu Learym mluví o tom, ať jsou naše zásoby pestré. Nevím, jestli si to dokážete moc představit. Mně stačí, když u nás v obci na útulku pár dní je obchod zavřen, třeba má paní dovolenou, paní prodavačka. A když na to nejsme připravení, no když 5 dní jíte potom každý den třeba hrách, tak už vám to leze ušima, takže Pán Ježíš na to upozorňuje, ať jsou zásoby opravdu pestré. Konzervy, určitě masové konzervy, rybičky, určitě ano. Pozor na to, když jste 4členná rodina, 2členná, 3členná, tak máme mít pro celou tu rodinu na 3 měsíce. Že většinou matka nebo kdo chodí nakupovat, vaří, tak přibližně máte představu, kolik toho spotřebujete za měsíc, takže tím pádem krát 3. Můj výčet určitě není dostatečný, vyčerpávající. Určitě byste mě mohli doplňovat dál brambory, že Pán Ježíš říká sušená zelenina. Určitě oříšky, sušené ovoce, zelenina nakládaná, abyste potom mohli dávat třeba do těstovin, prostě, aby to jídlo bylo trošku pestřejší. Co se týče hygienických potřeb, tak to je jasné, že mýdlo, pasta, základní. Ještě k tomu jídlu určitě napadá mě sádlo, to rozhodně, to mějte dostatečně sádla. Samozřejmě olivový olej, protože nezapomeňte, budete potřebovat potom i na přípravu oleje svatého Josefa, oleje Velkého pátku, že do salátu a podobně. Takže docela dost olivového oleje panenského. Co se týče teda hygienických potřeb, tak určitě pasta, zubní kartáčky, mýdla, zase v objemu na 3 měsíce. Co se týče léky, které berete pravidelně nebo je chcete mít doma, určitě nějaké obvazy, dezinfekce, vitamíny, něco na zvýšení imunity, co jste zvyklí užívat, třeba na bolení hlavy, podobně, na horečku. Určitě izinoprisin mějte doma. Co se týče dalších, tak určitě svíčky. Mějte zásobu svíček, i červených svíček, protože na útulcích bude adorace. Tak to tak jen tak v kostce. No a co se týče pro útulkáře, kdo si myslíte, že budete mít útulek, že váš byt nebo chata, dům, chalupa může být útulkem, tak pro vás také platí. Kolik vás nyní na útulku je, tak takové zásoby zase na 3 měsíce, jestli tam 1, 2, 3, tak zase na 3 měsíce pro každého z vás. Ten výčet těchto zásob byl podobný, ne-li stejný. Co vás ještě napadne, že různé, třeba viděla jsem různé přípravy na bolonské špagety a podobně, takové ty vychytávky. Jinak víme od Pána Ježíše, že na útulcích se bude vařit hustá polévka, bude tam strava 2krát denně, právě že dopoledne a večer hustá polévka, která se bude sestávat z těstovin, určitě mějte zásoby cibule, kořenové zeleniny, takže těstovin, sušená zelenina, takže mějte takovou, potom sušené maso a samozřejmě koření, můžete brambory a tak dále. Mouka,
Jo, pro všechny mouka. Bude se péct chléb, protože ta polévka se bude jíst s chlebem. Abyste měli na útulcích dostatečně povlečení peřin, polštářů, protože pro každého musíte mít lůžko, lůžkoviny, peřinu nebo deku, spacák, polštář. Ať si někdo z vás nemyslí, že bude mít pokoj sám pro sebe. Ne, útulky není, prosím, hotelový pokoj, to nejsou hotelové pokoje. Útulky nejsou hotely. Na útulcích budeme necelých 3,5 roku. Pán Ježíš říká, že bude povolávat do útulku ještě dříve, než boží nepřátelé rozšíří virus, který tentokrát bude opravdu smrtelný. Možná bude mít projevy jako lepra. Má to v každém případě zasáhnout dýchací cesty a kůži. Což by mohlo odpovídat samozřejmě, že to bude mít projevy jako lepra, má to být prostě ředy, tak samozřejmě to nebude leprová bakterie, ale bude to umělý virus ze satanské laboratoře samozřejmě. Tak na útulcích bude 24hodinová adorace, takže moc důležitá informace pro všechny útulkáře. Musíte mít buď na útulku kapli, nebo aspoň malou místnostku, která bude vydělená s oltářem, kde bude probíhat 24hodinová adorace. Při nejlepším samozřejmě kaple, aby zde bylo stejné místo, stejný prostor i pro mše svaté. Kdyby se takové neměli, tak aspoň opravdu takovou malou místnostku si vydělte s oltářem, kde bude 24hodinová adorace, ne samozřejmě jednoho člověka, ale bude seznam, kde třeba po hodinách bude služba adorační před Pánem. Na každém útulku bude každodenní svaté přijímání. Když útelek nebude mít kněze, tak eucharisty budou rozdávat andělé. Co se týče adorace, tak je třeba samozřejmě pro útulkáře, aby měli na každém útulku monstranci a červené světýlko, třeba červené svíčky. Dále kancionály, modlitební knihy, liturgické knihy, že misál tridentský, pro kněze hábit, protože bohoslužebný oděv, protože také mnozí kněží, nezapomeňte, že budou utíkat třeba jednoduše v teplákách. Tak samozřejmě, abyste měli mešní víno útulkáři a samozřejmě na proměnění hostie. Na útulcích budeme necelých 3,5 roku, jak už jsem řekla, a kdo bude do útulku vyzván Pánem Ježíšem, tak už nebude z něho po těch necelých 3,5 roku vůbec vycházet. Bude žít už jenom na pozemku útulku. To neznamená, že uvnitř pokoje, to ne, ale na pozemku útulku, v rámci pozemku útulku, to znamená v rámci zahrady, sadu a podobně. Ani byste nechtěli vyjít ven, protože venku bude poušť a spoušť. Pán ušetří své věrné na útulcích od těchto pohrom, to znamená, útulek bude chráněn od bomb, od virů, od nejrůznějších pohrom, zemětřesení, sopečné činnosti. Nad útulkem bude světelný kříž, který při pohledu na něj uzdraví ty, kteří právě že přijdou s různými neduhami, můžou přijít nemocní nebo nakažení a podobně. Na útulku na to dbejte, aby se také měly svaté oleje, jako olej svatého Josefa,
olej Velkého pátku pro očkované, bylinky, pěstujte si bylinky na útulcích, vyzýváme, že jsme vyzýváni Pannou Marii, mějte sušené bylinky jako mátu, šalvěj, hřebíček, kopřivu, meduňku a podobně, diviznu, hloch a podobně. Určitě to platí pro útulkáře i pro všechny ostatní. Vytiskněte si stránku rad pro nejen pro rady, které vidíte v liště, v horní liště, blogu Mariánského společenství, v horní liště, a sice rady, jak se zbavit moru, takže nákaz, pandemii. Takže vytisněte si celou stránku hlavní a jednotlivé odkazy. Vytisněte si také modlitby, které chcete mít doma, protože nebudete mít přístup k internetu. Na útulku nebude žádná televize, internet, mobily, nic takového. Až vás Pán vyzve, abyste odešli na útulek a budete-li mít ještě mobily a podobně, počítače, zahoďte je, sem určitě nepůjdou. To proto, že za prvý skrze tyto sítě budeme sledováni, nebo my už jsme, že? A budeme ještě víc a na internetu, na mobilu a tak dále. Totiž tam všude poběží tvář Antikrista, jeho oči, které budou silně posedávat, do kterých se nesmíme podívat. Aby bylo jasno, ta hlavní vlna pronásledování a tím pádem zvání Pána Ježíše na útulky posledního času bude po varování. Tak si můžete sami odvodit, jak blízouško jsme varování. Ale z Johna Learyho, z poselství Pána Ježíše skrze Johna Learyho vyplývá, že někteří budou jednotlivci pozváni na útulky ještě před varováním. Při varování totiž, kromě toho, že nám Pán Ježíš ukáže duši tak, jak ji vidí on, promítne nám před očima celý náš život s našimi hříchy, chybami, ale snad i s dobrými věcmi a bude to soud na nečisto, malý soud, kdy nám také ukáže, jak bychom dopadli při generálka posledního soudu, jak bychom dopadli na posledním soudu a i s tím, kam bychom se dostali, v jakém stavu je naše duše. Tak někdo dobré ve stavu milosti vidí ráj, většina z nás očistec, protože jsou různé stupně očistce, někdo peklo. Modleme se za ty, kteří při varování zemřou. Budou to převážně ateisté, satanisté, podobně, kdo o Bohu nevědí a když uvidí černotu své duše. Tam nejde o to, že by Pán Ježíš chtěl, aby takový člověk zemřel, to právě že ne. Ono to nevydrží takový pohled.